klub České strany sociálně demokratické navrhuje opakovaně paní Annu Šabatovou. Paní Šabatová byla zástupkyní veřejného ochránce práv. Byla vlastně spolu s panem doktorem Motejlem tím člověkem, který tento úřad budoval, který mu vytvářel jeho současnou prestiž. Má respekt ve veřejnosti, myslíme si, že je to dobrý kandidát, dobrá kandidátka. A doufáme, že tentokrát na ten druhý pokus již zvolena sněmovnou bude.